tři gemy, ale i to může být ještě daleko. Teď je důležité, aby naše hráčky navázaly na ten výkon z prvního setu a začátek druhého setu nesmírně důležitý. Primát, přehledem je Veta Benešová. Těžký volej. Takže pokud by naše hráčky vedly, takže by mohli zasadit takový smrtící úder americkému týmu, kterého by se nemuseli zejména tato hráčka, jak už o tom mluvil, také úspěšnost na servisu, ale to nehrál samozřejmě první servis často na ESO, ale tady Květa, vlastně to, co vidíme, je rána. Škoda. Rychlá deblová výměna. Zina při tom legendovém voleji to měla být větší rána. Teta to zahrála hodně krátce, tento míč. Možná tady měla ještě jednu šanci, pak už se ta iniciativa převrátila na stranu amerického týmu. Už je horší. Velkou sebedůvěrou. Krásně, nebyl to vůbec lehký míček, že jste viděli, jak musela vlastně uhýbat tou míčku. Tak něco musí taky ukázat Američanky, zejména Huberová. Zadarmo tou první hráčkou na světě. Výborně. Ano, správné místo. Teď stály Američanky hodně nešťastné. Vádí téměř bezchybný výkon. Myslím, že by bylo dobře, aby Veta v tom laufu, jakém hraje, když si věří teď, aby častěji hrála po těch lajnách. Nemusí. Ale to je ta bojovnost, která nám včera scházela u Ivety Benešové. Jak se vydala za tím míčkem, který už byl zdánlivě ztracený, dokázala ho zahrát a nakonec přelobovat obě Američanky. To je ten moment. Neuvěřitelné nasazení a šikovná ruka i v tom momentu. A i to zahrála zkušeně Huberová, přece jenom do těch lamp není to úplně jasně vidět. Ještě nebo ne, je to první servis. Ne. První úder byl technicky dobrý, ale u toho druhého už byla Benešová pozdě. První prohrané podání.
dobře, že Květa si věří, sice tu jednu jsme zkazila, ale teď jasně si řekla, já budu hrát ten míč. Doslova, řekl bych, až brutálně odstranila Ivetu Benešovou z kurtu, podívejte se na to. Ale jí vytlačila ven, teď to přijde. Šla do toho tak razantně, že Iveta ani na chvilku nezapochybovala, že by to mohla hrát ona. Ano. Vidíte, jak čeká vlastně a Květa do toho jde a správně do středu dvorce, tu jsme. Výborně. To je nechytatelné. A to je to, co si myslím, že by měla dělat. Paráda. Je to tam. 0-43 breakboly. Pešková se vrací do své... Nervy má každý. Chtěla Ivety Benešové, to zahrála Huberová nesprávně, z jejího pohledu. První míč je velmi důležitý za tohoto stavu. Taková se chytla, zahrála 2-3 dobré balóny a je z toho srovnané skóre 5-5. Nemá smysl se vracet k tomu, co bylo. Byl tam jeden matchball, byly tam šance, nedá se nic dělat. Je třeba boj... Hodně dobře nahraný ten volej, je si toho vědomá. Bohužel zavadil opásku, tím se zpomalil a Mateková na něj dosáhla. To byl ten míček třetí. Ale výborný prohoz Huberové. Američanky vedou 3-0. A dvakrát bude podávat Benešová. Teď potřebuje pro změnu podržet Peškeová. Iveta Benešová se o to snaží. A po tomhle prohozu... Novida. Ne, už jsme chtěli slavit, bohužel Huberová tam dosáhla na ten stop volej Benešové. Vypadalo to, že se tam nenatáhne, nakonec Američanky vyválčili tenhle bot a vedou 5-1. Výměna stran. Končí zkrácená hra druhé sady a tuto sadu získávají tenistky Spojených států amerických, znamená